Toto video vám přináší AppGallery. MLBB je první větší mobilní MOBA hra, actually předchůdce Valtriftu o 4 roky. Hra funguje na velmi podobném principu jako LOLKO. A při příležitosti čínského nového kalendárního roku máte možnost získat speciální skin a ušetřit díky dvěma slevovým kuponům v hodnotě 1,6 eura při nákupu nad 2,66 eura. Tyto kupony jdou používat jednou týdně po celou dobu eventu. Stáněte si MLBB, užívejte oferky a my pokračujeme ve videu. Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videjka. Dneska konečně u toho komentovaného replay s tím TVPčkem, který jsem slibovala už od toho minulého videjka s Leopardem. Já jenom, než se pustíme takhle do té bitvy, tak jenom rychle zmíním. Dneska je 28. sobota, je druhý den druhého kola voleb. Já pevně doufám, že vy, co máte volební právo, dosáhli jste už plnou letosti, jste zvolili správně Uh, není tady jiná správná varianta než ta jedna. Pevně doufám, že tady na tomhle kanále mě sledují lidi, co mají uh, aspoň trošku schopnost nějakého jako, racionálního uvažování a uh, odpor k nějakým fakt jako uh, charakteristickým vlastnostem, který má právě ten druhý kandidát. A uh, pokud jste to ještě nestihli, tohleto videjko vyjde někdy do 13.00 po tomhle videjku máte ještě hodinku uh, jít volit, pokud opravdu třeba jste jít nechtěli, jděte. Fakt jo, uh, udělejte to pro uh, nás všechny. Takže tak, uh, nebudu dál tady jako zabíhat do politiky, a uh, jenom mi to přišlo možná takový trošku na místě zmínit. Uh, replay s TVP, který jsem zmiňoval. Um, tady ta bitva uh, rozhodně nebude nějaká zajímavá damageově, uh, bude velmi zajímavá... Uh, Jednou věcí a to je, že jsem přežil. Já jsem přežil situaci, kdy jsem přežít neměl. Za chvilku se k ní dostaneme, což už taky uh, název a tam Daniel Vida, uh, myslím, celkem napovídal. Uh, a já jsem se teda uh, rozjel na uh, C-side, uh, tady doprava. Na tady tu pozičku. tady ta pozička s pečkem super, že kdyby se tady nespodla agresivně ten foch, tak já bych si mohl najít sem na ten růžek a tady uh, byste si schopen uh, dát nástřel. Kdyby tady byl jiný tank než ten foch, uh, klidně bych si ho klipl i za cenu třeba jedni rány, samozřejmě focha tradovat uh, nechci, musím aimit, mohli bych i, i bouncovat. vidím na minimapě, že můj tým se uh, pomalu dobelhává za mnou. Takže jsem si říkal, že počkám, nebudu zatím zbytečně ztrácet HPčka, vidím tady Škodovku napravo, která možná bude trošičku v přepalu, ale to stejný možná budou tady ty cápce, protože tu mají focha, dojel teďka ještě ten joch. tady je Progo, Škodovka a ještě sem nepřijeli všichni hlavní aktéři, další hlavní aktér. Mino samozřejmě znamená, že v podstatě já nikdy nemůžu vyhrát tady tu pravou stranu. Ta Škodovka tady udělala chybu uh, over, a tadyhle um, chyba, um, velká nevýhoda Auto Aimu, bylo to vidět. Já jsem tu Škodovku nezabil jenom, protože tam vyjel to Minotauro a mě Auto Aim loknul to Minotauro a dal jsem čtvrtou ránu za Trek uh, za nula. A tohle to byla moje chyba, měl jsem si vypnout Auto Aim. Nebo si nějak líp najet. Každopádně, bohužel, Škodovka teda přežívá. A já nabijím. TVPčko nabíjí uh, nějakých 22, 23 sekund. Uh, já jsem si tady našel celkem takovouhle pozici. Uh, když hrajete, opravdu se nebojte využívat terén ve svůj prospěch. Hrozně lidí prostě nevyužívá terén, uh, abyste se různě schovali, abyste se různě naklonili třeba kvůli depresi. Uh, já jsem tady v podstatě takový jako nenápadný, uh, nejsem moc vidět, uh, proto focha, bohužel protože to teda uh, na mě vidělo a najíždí na mě, takže mi dává jednu, dává mi druhou, já už mám skoro nabitý klip a teďka ho musím klipnout, on nabíjí, dávám mu jednu, druhou, bohužel tady je ten joch, já jsem se rozhodl, že i za cenu, uh, že dostanu tu ránu. Uh, klipnu to pro to, ale byla to velká chyba, protože ten foch, uh, pardon, ten joch, my uh, mi dali jenom jednu, ale on klidně mohl mít dvě má dvou ranku, já jsem to nevěděl. Takže kdyby měl dvě, tak jsem tady mrtvý. Takže první štěstí, že Joch měl jenom jednu ránu. Teď mám 2k damage, nabijím, teďka prostě dostanu ránu, že od uh, Progetta. mám 73 HP čas a jsem, že m, m, jsem prostě dead, to mino na mě najede, uh, to proč to na mě najede, uh, případně ten foch, jako co já tady teďka udělám, že ho, skoda je jedna jedna, uh, jenom já bych rád poukázal tady na, Hlavní jako star tady toho replay. to je prosím pěkně, dáme a pánové e 100 a, a tortoise, což taky není jako nějak úplně uh, strašně dobrý uh, sniper. Takže bohužel tady hrajeme uh, ve strašný početní pře uh, nevýhodě právě že. No a tadyhle, ten foch evidentně nabitej, najel jsem na ten růžek a on byl greedy po demidži. Já bych to asi udělal taky upřímně. Já, kdybych měl Joha dvouranýho, tak si dám taky radši dvě rány do full HP tanku, než vejstit jednu tu ránu uh, na ten kill. Ale to, že ten uh, Joh mě tady nechal přežít, uh, tomu prohrálo úplně celou bitvu. Uh, takže, Joh se teďka klipuje. Uh, sám dostal uh, klip na zpátek od toho našeho Joha. Uh, ještě nějaký tanky vzadu uh, mu dali rány. Takže krásně, jochy teďka na tři rány pro mě. protože to na jednu? Takže matematika nám vychází. Uh, 1 plus 3, takže jeden kill. Fochy, uh, teda, proč si odpletu Focha a Joha? Uh, na jeden klip takhle krásně dva kily, což je taky obrovská síla TVPčka. Uh, TVPčka je strašně prostě toxický tank, prostě najedete na někoho. Ještě potom uh, buffu toho intraklipu v 9 jednice z 2 sekund na sekundu a půl, prostě najedete na tank a za 4,5 sekundy mu dáte 12,40 v průměru. To se ani nebavím o těch šílených Hčkách, protože ty Hčka jsou totálně zmysle. Vy potkáte grilla a jste schopný se oklipnout. Hečkovým klipem. Uh, pokud dáte čtvrtou ranu vykřičník, což je celkem crazy. No, uh, ten Leopard viděl jsem, že sem jede, já jsem čekal, že na mě najede, proto jsem si předmířil tady tu pozičku někde, uh, ten cross tady. Ale evidentně na mě z nějakého důvodu nejede, takže já uh, to využiju proto, abych uh, ujel. Teďka se ten Leopard spotl tamhle, spotl mě zpátky. Já vím, že ta bitva pravděpodobně uh, bude prohra, pokud teďka umřu. Nevěřím svým týmu, uh, Ekyl celou dobu seděl vzadu, ten člověk neví, co dělá. Takže já jsem uh, rozhodně nechtěl toho Leoparda fightit, uh, teďka si můžu na pohodičku uh, ujet. Uh, hrát to přece jenom na trošku vzdálenost, TVP má dohle, má dobrou pohyblivost, Kamo taky není úplně nejhorší, takže... Uh, Hrá takhle na větší vzdálenost, v takovéhle situaci rozhodně není nějaký kemping. Spíše jenom opatrný hraní. No a tam se spod lavafle. Takže já jsem tady chtěl dát ránu na trek. Ten trek se povedl, takže já díky tomu stíhám ještě jednu. Bohužel tadyhle mě trošičku potopilo RNG a uh, tu třetí ránu jsem do něj netrefil. A měl jsem udělat to, měl jsem se vykašlat na ten. A když to je co by, kdyby, uh, kdybych mu nechtěl, jako nechtěl dát ten trek, mám o ránu navíc, kdybych mu ten trek nedal. Uh, mohla mi vítat třetí, stejně bych mu dal dvě, on aspoň vejstlo opravy, Uh, každopádně prostě wafle ještě žije a Mino teďka vystřelil druhou, já mám nabito, vystřelil třetí no a v, v tuhle tu chvíli samozřejmě je málo věcí víc satisfying, než že si můžete najít na Minotauru. Nechávám si tu čtvrt, čtvrtou ránu, jestli náhodou neuvidím tu Waffle a já si říkám, hm, ok, nevím kolik HPček má Leopard a uh, Waffle je na ránu a ten Leopard je pravděpodobně někde tady, případně se stáhl se někam, uh, třeba na Camper Post. Pochybuji, že byl jel fightit uh, Leopard, který už měl předtím jenom nějakých 700 HPček sám Tortoise. Takže se nechávám to jediný vykřičničkový H, který mám, nebudu si přibíjet. Schválně jsem si uh, nedal přibíjet uh, s domněnkou, že bych stejně asi nestihl přebít. Akorát bych, bych třeba najel na tank v, v půlce reloadu. No a spoutuje se Leopard na uh, 505 HPčkách. Uh, tady ty hečka na TVP mají 420 alfu, to znamená 525 vykřičník. Dámy a pánové, to jedno poslední hečko mi padlo tím vykřičníčkem do toho uh, Leoparda. Takže čtvrtý kill, zatím 4300 damage, Le decentní hra, dobrá hra, no, průměrná hra. Ale žádný teda úplně ultra keríčko zatím damageově, ale... doufám si říct, že, tady, že tam, kdyby mě ten Joh zabil už ty dvě minutky zpátky, tak ta bitva je touhletou dobou už třeba prohraná. Tady mě outpodla ta wafle, takže já jsem se nalepil sem na barák, čekám, předměřuju si tady různý chokepointy, kdyby mě mohla ta wafle najet. Chci je takhle, dělám to, že se otáčím a si jedu trošku dolů, protože tady, kdybych chtěl takhle rovnou na hulváta, neměl bych depresi. A když Tady vidíte, že to je trošku jako snížený. Když pojedu tudy, budu mít aspoň trošičku haldown. Takže uh, ta wafle tady uh, na mě najela, uh, navzájem jsme se mysnuli, protože oba neum, neumíme mířit, já jsem měl tu výhodu, že jsem měl uh, teda o něco víc nábojů než on. Takže tu wafle dopínám, je to Red, uh, Red, uh, Redly Walters, 4500 damage, což, jak říkám, není vůbec nic nějak crazy, ale damage není důvod, proč jste tady tu bitvu viděli. Pokud chcete damage, mám tady spoustu na kanále fakt high damage bitev. Uh, který můžete i když tak čeknout takže byla to první třída uh, váleční kredly um, celkem pěkný výsledek ale hlavně teda průběhově uh, to bylo celkem sweet uh, je vtipný jak v dnešní době hrozně jednoduchých emek kdy na desítkovém strvčku je Mko za 3000 damage, což je nějakých třeba 12 base expů. A na TVP -čku za 1550 je první třída. TVP -čko z nějakého důvodu má vysoké nároky, hrajou ho dobrý hráči a hrajou ho dobře. takže bohužel to nebylo Mko, ale to vůbec nevadí. Takže tak, tohle to by byl ten replay s TVP. -čkem. Na Extrablis kanále vyjde taky dneska replay s TVP. -čkem. Uh, bitva ze stejný session, která bude lepší damageově a taky velmi zajímavá průběhově, takže uh, pokud chcete ještě nějaký TVP gameplay, čekujte krátce po vydání tady toho videjka ještě extra na odkaz v popisu, kde jsou taky všechny potřebné další odkazy, takže uh, feel free to check it. Tak jo, mějte se moc pěkně, vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu a mějte se zatím, ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.